presentation. There are three registered, four registered groups, so we will see how many will be there. Takže máme dvě chovatelské skupiny, soutěžní číslo. So only two breeding groups will be competing and will be presented here. Číslo 1 a 3, zase paní rozhodčí vybere jednu vítěznou chovatelskou skupinu, která se stane vítězem této soutěže. V skupinách jsou to tři jedinci, obě skupiny jsou velčí strašností psy, jak vidíme. Takže opět se účastníci běžící snaží koordinovat svůj pohyb, byli. Tak a jedno kolečko pro paní rozhodčí, využijte celý kruh a vrátíte se k nám zpět. A za potlesku diváků. Přesně tu. Potleskem pozbudíme soutěžící o nejlepší chovatelskou skupinu. Celý časný okruh. Takže toto je vítěz. Vítěz chovatelské skupiny. Gratulujeme. Chovatelská stanice Vermont Novo Bohemia, chovatelkou je paní doktorka Kateřina Ouřadová z Šestajovic. Takže gratulujeme. Fotograf.